Ahoj, David EU-runner. Tak po roce používání jsem se rozhodl vrátit od Apple Watch Ultra zpátky ke Garminu a tady v tom videu vám vysvětlím, proč to dělám, nebo proč je tomu tak. Rozhodně to není tím, že ty Apple Watch Ultra jsou nějaký špatný hodinky, naopak jsou skvělý, mám je moc rád a kdybych měl peníze na víc hodinek najednou, tak si asi nechám i Apple Watchky a přikoupím si k tomu Garminy. Ale bohužel nemám, takže se musím rozhodnout jenom pro jedno řešení. Pojďme se nejprve podívat na to, co se mi u Apple Watch Ultra hodně líbí a co mi bude líto, že to ztrácím. Takže první věc, která mi na Apple Watch Ultra přijde skvělá, jsou funkce týkající se zdraví a bezpečnosti. Za tu dobu, za ten rok se mi několikrát stalo, že jsem běžel, někde jsem zakopl, natlouk jsem si pořádně hubu a ty hodinky automaticky detekovaly pád a začaly volat záchranu. Já jsem ji samozřejmě nepotřeboval, takže jsem to zrušil, ale cítím se s nima daleko bezpečnějc. Navíc je tam siréna, která je slyšet poměrně daleko, takže když ji spustím někde v horách, tak se možná i dočkám pomoci. Takže za mě toto je úplně bezkonkurenční, je to skvělý, líbí se mi to a mám to na těch hodinkách rád. Druhá naprosto skvělá věc je telefon. Obzvláště v létě. Stačí vzít kraťasy, triko, hodinky, každý se vám dovolá, vy se dovoláte každému a prostě funguje to skvěle. Takže to je něco, co je fantastický. Navíc v těch hodinkách máte maily, zprávy, prostě všechno, co potřebujete a můžete vyrazit. Já třeba chodím ráno se psem, v zásadě nenosím telefon, nic, mám jenom hodinky a přitom jsem stále k dosažení, takže to je prostě paráda. A to by mi u Garminu bude určitě chybět. No a třetí věc, která se mi hodně líbí, je svítilna. To postranní oranžový tlačítko, co máte na hodinkách, si můžete naprogramovat na několik funkcí. Já jsem si to naprogramoval, že po zmáčknutí se mi rozsvítí displej hodinek a funguje jako svítilna. A to je paráda. Obzvláště, když jsem někde na hotelu a potřebuji si jenom posvítit při cestě na záchod nebo něco podobného. Nemusím osvětlet světlo, trefím a využívám to fakt hodně. Jedinou nevýhodu to má, když máte zapnutý režim spánku, tak musíte nejdřív dlouho podržet korunku, aby se vám odemknul režim spánku a pak si teprve můžete zapnout svítilnu. Tak, teď co mi vadí? První věc, dotykový ovládání displeje. Teď v zimě, obzvláště, když mám zmrzlý, suchý prsty, tak se můžu snažit jak chci a s tím displejem nic neudělám. Musím se nejprve strčit prsty do pusy, zahřát, naslinit a pak teprve mám šanci ovládat. Naopak, když je vlhko, mokro, tak i když mám zamknutý displej, tak si mi ovládá sám, většinou rukávem, který je mokrý a prostě třese přes ten displej, tak se to ovládá samo od sebe. A obzvláště, když běžím dlouhý běhy, 50, 100, tak se mi to co chvíli vypne, takže já potom z jednoho běhu mám 5-7 záznamů, který si musím pospojovat dohromady a navíc tam kousky chybí. Takže to mi přijde jako fail a myslím si, že sportovní aktivity by se měly ovládat tlačítkama. Druhá věc, která mi vadí, je takový to celkový neuspůsobení těch hodinek pro sport. Dám příklad, když lezu s Garminama na umělý stěně, tak si tam naklikám obtížnost cesty a jakmile začnu líst nahoru, Garminy se spustí, měří mi nastoupaný metry a podobně. Stejně tak v posilovně. Posiluju a Garmin měří pauzy mezi jednotlivýma sériama, zároveň mi zjišťuje automaticky, co jsem asi tak cvičil za cvik. Ne vždycky se trefí, ale je to prostě uspůsobený na sport. Zatímco Apple Watch Ultra nic takového nemá. A poslední věc, která mi na těch hodinkách začíná vadit čím dál tím víc, je výdrž baterie. Dřív, když jsem pracoval v korporátu a seděl jsem 8 hodin denně u počítače a mohl jsem si hodinky kdekoliv nabít, tak mi to vůbec nepřišlo. Ale zhruba před 5 měsíci jsem přišel sám na sebe a najednou jezdím na celodenní výjezdy a už musím ráno přemýšlet, jestli mám nabitý hodinky a jestli mi vydrží baterka a tak podobně. Byl jsem teďka na 3 dny na vandru v Jeseníkách, večer jsem nabil hodinky, no a pak jsem pochodoval celý den a u večeře už jsem musel dobíjet znova, protože byly skoro vybitý. Takže tohle se mi úplně nelíbí a myslím si, že sportovní hodinky potřebují vydržet víc. Kdybych zůstal v korporátu, tak vůbec nebudu přemýšlet nad nějakou změnou a prostě ty hodinky si nechám, protože jsou fakt fajn, ale tím, že se změnil úplně můj nějaký styl života, víc času trávím venku, no a potřebuji spíš sportovní, nějaký vybavení, sportovní hodinky, tak se vracím zpátky ke Garminům. Takže to je můj pohled. Díky za sledování, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát lajka.
No a odebírejte kanál, jestli se chcete dozvědět další recenze a další zajímavosti ze světa handrování, běhání a tak podobně. Takže zatím ahoj!